Pane Kopto, vyhrajete v divadle i na piano, píšete texty, moderujete v rádiu i v televizi, řídil jste i autobus. V jaké z těch profesí se cítíte nejlíp? Asi řekl bych předem očekávatelná odpověď bude znít tak, že právě v té jinakosti těch různých oborů a toho všeho, co jsem za ty roky dělal, spatřuju ten největší benefit. Proto nemám svoje oblíbené robátko mezi všema těma profesama a jsem moc rád, že právě osud mi nadělil tu příležitost tak různě odbíhat od jednoho k druhému i podle toho, co zrovna se namane, protože v té naší branži to není tak, že si člověk vybere tak a teď já budu hercem a budu celý život úspěšně točit jeden film za druhým a stanu se populárním a všichni se se mnou budou chtít fotit. Ono, když nemáte pořádnou porci štěstí, tak je tohle přání úplně k ničemu. A já jsem naprosto typický a zářný příklad toho, co se může odehrát, když vykročíte pravou nohou na začátku herecké kariéry. A přestože film Sněženky a Machři, který se se mnou potáhne až do kremačních pecí, tak je velice úspěšný. A přesto před těma už teď více jak 30 lety se po tomhle relativním úspěchu ta moje kariéra herecká zadrhla. A sejde z očí, sejde z mysli a než se člověk naděje, tak se ta hladina nad vámi zavře, kruhy se uzavřou a člověk neví proč, co udělal špatně nebo jakým způsobem to ovlivnit a můžete se postavit na hlavu a prostě ta kariéra se zastaví. Jo. Takže z toho důvodu já jsem začal se víc věnovat muzice, i z toho důvodu jsem přišel na to, že díky rodinné výbavě mám snad jakýsi částečný talent na to psaní, tak jsem začal psát texty pro různé zpěvačky zejména a muzikály. Dělal jsem i v reklamě. Takže, a řídil jste i autobus. To jo, ale já to bylo teda, z nudy spíš. Já vím, ale vy jste jako dítě si doma vyrobil autobusový trenažér. Jak to zařízení fungovalo? Protože vy jste v rozhlase říkal, že autobusáci byli Spider-Mani vašeho dětství. Jo, jo, to je moje oblíbená formulace. No, ona to je za prvé pravda a za druhý jsem měl dětství poněkud nudné díky tomu, že jsem vyrůstal v těch 70. letech, tak ve srovnání s dnešníma dětskama, které vlastně jsou zavalený dle mého soudu až příliš velkým množstvím technických lákadel, že jo, jako jsou všechny ty hrací lišty a panely a aplikace a počítače a tohle všechno. Vůbec nic, u Koptů nebylo nic. Byla tam spousta zajímavých knih podepsaných od Karla Čapka, ale najděte desetiletýho kluka, který jako se zálibou usedne v zakouřený pracovně svého dědečka spisovatele a pročítá si svazky Vladislava Vančury. Takhle to nefunguje. Kluk chce mít nějaký vzrušo a něco zažít a já jsem byl vždycky velmi jako dítě jako introvertní a spíš plachej chlapec. No a tak jsem si našel vlastně takovou útulnu svoji v tady tom trošku bláznivým koníčku, to ano, ale už nechci po několikáté unavovat vaše diváky svým vtipným vyprávěním o tom, jak jsem na foniatrii musel předvádět, jak brzdím motorem. Oni to pořád opakujou, ten díl, tý všechno párty, kde jsem se Šípovi teda vyznal z téhle úchylky příšerný. A ono se to se mnou tak jako vleče celý život, ale přesto na to období, který teda bylo poměrně dlouhý, musím říct, poněvadž konec mé autobusácké kariéry, myslím, tu virtuální zažila už moje žena Simona. A co vám říkala doma, když jste teda řídil ten autobus? Tam právě došlo, řekl bych, k tomu nejdu, pískají lokomotivy, proto vás musím upozornit. Ale to je jako i drobný detail. Tak jste dělal nějaké zvuky, jste vydával. Já vám to proměnu, já jsem právě brzdil motorem a to je horší než pískání. No, říkám, to byla jedna z nejtěžších zkoušek toho našeho vztahu, protože když vám 18-letá holka přijde na jaksi neohlášenou návštěvu a vy ji nechcete pustit do hnízdečka lásky v podkrovním prostoru naší hanspalské vily, tak ona pojala podezření, že tam mám dámskou návštěvu. A vy jste tam měl autobus. A já tam, a takhle to prasklo vlastně, takhle prozaicky a trapně
To se strašně špatně vysvětluje. Opravdu v tomhle věku, kdy já jsem byl takový ten rozháraný intelektuál hrající na piano a skládající šanzony a opravdu jako Radek Převrátil s těma vlasama blond dozadu a najednou je tam ten jízdní řád a hlavně ještě ten trapas, protože já jsem všude tvrdil, že poslouchám buď francouzské šanzony, anebo rockovou hudbu, jo, před kamarádama a před holkama hlavně. Ale já jsem poslouchal Abu. Takže tam v tom pokojičku ještě z něho, mamma mia. A u toho jste si jako řídil, jo? No. A buď, měl anebo, jste i čepici? Měl jsem všechno. Jako z toho, co se dalo tenkrát sehnat, měl jsem i takovou tu silonovou bundo košili s těma nárameníkama. Bylo to hrozný. Jako pro jako test skutečný lásky mladý holky k mladému klukovi si nedovedete představit těžší zkoušku. To opravdu tam se vesmír zachvěl a Simona to ustála, přistoupila na to, přistoupila do autobusu. V podstatě se to tak jako obrazně dá říct a to byl právě okamžik, který mě na celý týhle bláznivý anabázi nejvíc dojal, že když jsem v tom covidu opravdu na chviličku za ten volant usedl, na ten skutečný volant, tak ten okamžik, kdy jsme se domluvili, já jsem holkám řekl, jak budu ten den jezdit tu směnu, tak oni na mě čekali, dcery i manželka ještě s partou kamarádů, jinak se mnou nikdo nejezdil v tom covidu, prostě jsem tam byl sám v tom autobusu, občas nějaký bezďák nebo takhle, ale bylo to takový smutný v podstatě, jo, to moc jako veřejná doprava se to netvářilo. Takže jste nikomu neujel? Ne, to nemůžete, jak myslíte neujel? No, protože někteří autobusáci tak na poslední chvíli zavřou ty dveře a ujedou, protože vy sám jste říkal, že jste cholerik. Tak mě zajímá, jestli ta cholerická povaha se v tom autobusáctví někde projevila, když jste jezdil, jestli třeba jste klidný řidič. Ne. Ne vůbec, ale hlavně, to, že jsem cholerik. To já jste jsem, říkal sám o sobě. No to vyšlo v nějakém článku. Ne, říkal jste to sám v nějakém rozhovoru. Nebo co? Ne, no jsem trošku jako zítlivý, ale za ten volant to nepatří. Naopak, já jsem cholerika posera, jo, což je strašná kombinace pro chlapa, protože jsem přehnaně zodpovědný. A za tím volantem prostě veřejný dopravy to se sakra jako blbě namíchá tenhle koktejl o nějakým cholery vůbec. Já byl tak vyplašený, že jsem jako vůbec ani nepomyslel na to. A ta vaše představa z dětství a pak ta realita, bylo to úplně něco jiného? Zlatý podkroví. Protože, jak říkám, já jsem začal pozdě. Mě bylo 56, když jsem se rozhod pro tenhle riskantní a odvážný krok. A jak už jsem vám říkal, nejsem úplně z nejodvážnějších, takže jsem k tomu přistupoval přehnaně zodpovědně a už jsem se nestihl vyjezdit do té míry, abych si to opravdu užíval. Furt to bylo jenom, abych něco neprovedl, jo? Protože jste na očích hodně. Jako, no. Jak zodpovědně přistupujete k tomu, když pečete tu svoji jedinou bábovku, kterou umíte, kterou přirovnáváte k Mercedesu? Tak, když jste jim posledy pekl? No dlouho, teď jste mi to připomněla. Já jsem, ono to teda není vidět, doufám, že zatím to není vidět, ale já jsem v docela přísným dietním režimu už měsíc, což je skvělé, protože zatím jsem přibral jenom kilo. A já vlastně jsem si to sladký teď odepřel, úplně jsem dal jako pryč z repertoáru, včetně alkoholu a tučných sírů a podobně. Takže teď se bábovky nekonají. Ano, teď se jedná, jestli byste chtěl ochutnat, mám vynikající tofu a podobný. No a co prasárny. Je na té bábovce tak speciálního, že o ní říkáte, že to je Mercedes mezi pejsek a kočička, říká vám to něco. Ano. No tak to je právě to, když pan Kopta začne si hrát na maršálka. Jo. To je prostě, že jsem si dal všechny možné recepty dohromady a jak to dělám málo kdy, tak si to chci užít. Takže kromě uvnitř jako ovoce, který umístím to kandovaný, tak se tam ještě dělá jedna polovina toho těsta jako čokoládová, čili s kakaovým práškem, pak třená, šlehaná, já nevím jaká. Myslíte, že byste uspěl v peče celá země se svým bábovkou? Myslím, že by mě hnali oba dva naši milí porodci, že by to zachránila jedině Terka Bebarová, která má dobrý srdce a má mě snad ráda, tak by řekla Vašíku, ta je excelentní, ale myslím, že bych neobstál, protože já to ještě celý opatlám čokoládou navrch, takže ono je to něco mezi
mezi dortem a, no, jak říkám, prostě pejsek a kočička. No. Pořad Peče celá země je licenční pořad nakoupený v BBC. Ano. Můžete tam improvizovat? A nebo všechno do detailu je předepsané? I včetně oblečení? Hezký košile mám, že jo? Pravdu mi řekněte. Jsou krásný, ano, máte já pravdu. Sleduji, jak soutěžící pečou. Takže můžete improvizovat? Dobře, budu si to pamatovat. No, improvizujeme do té míry, co nám licence dovolí. Takže samozřejmě, vzhledem k tomu, že nemůžete mít podle scénáře předepsáno, kdy se komu zdrcne těsto, nebo kdy někomu vypadne trouba. Že jo? To jsou věci, které vznikají v průběhu pořadu a těm my se přizpůsobujeme. Co je ale přísně stanoveno, je způsob našeho chování, způsob vystupování. Jsou daný určitý hranice toho kontaktu se soutěžícíma, kdy nesmíme být přehnaně familiérní, přehnaně dávat najevo třeba jako svoji spoluúčast s někým, někoho favorizovat. Tam je to jako velice striktně dáno tou licencí. A máte vy sám pro sebe třeba nějakého favorita? A vím, že to nemůžete dát najevo, ani to nechci, abyste to říkal, ale je tam nějaká sympatie, samozřejmě, větší, menší? Samozřejmě, no tak to asi znáte sama, že podle toho, jak se vám tady střídají hosté a nebo vy, při jiných příležitostech, tak i vy jako novinářka určitě cítíte, že s někým se vám ten rozhovor daří vést s naším způsobem, než když přijde někdo, koho s prominutím musíte páčit každou odpověď. Stejný je to na tom našem place, je ideální a to teď myslím, že se povedlo v té třetí řadě, je ideální, když ten soutěžící je vybaven nejenom technickýma znalostma, nějakou praxí, ale úplnej největší bonus je třeba smysl pro humor. To je paráda. Potom, jo, že když vám ten člověk je připraven na nějakou interakci, že mu hodíte nějaký balonek, který on vám vrátí. To jsou úžasné okamžiky, které vlastně to pestří nejenom to natáčení, ale ve finále i ten konečný střih, protože my tam nabereme obrovskou spoustu materiálu. To, co diváci vidí v televizi, je opravdu jenom zlomek. Ty kamery běží od rána, řekněme, já nevím, od 8:30, třeba do 4 hodin, do 4:30, do odpoledne s krátkou 40-minutovou pauzou se prostě jede na plný pecky pořád. A ty kluci s těma kamerama jsou tam neustále, vždycky se jenom prostřídají. Ti, kteří mají takzvaný očko, který mají na rameni tu kameru, tak si jdou na chvilku za odměnu stoupnout za ty velký káči, jak jim říkají, který mají ty obrovský teleobjektivy, že jo, aby mohli nabírat ty beauty shoty. To je podle mě jako velice tvrdá řehole pro ty kameramany. No a improvizace, bez ní by se to neobešlo. My musíme být připraveni. A kdo vymýšlí to, co budou soutěžící péct? Protože říkáte, že to je licence, ale na druhou stranu jsou tam typicky české dorty nebo typicky české věci. Tak to vymýšlejí dramaturgové? Ano, já myslím, že tam je velice úzká spolupráce mezi dramaturgií a našimi porotci, protože to jsou oba profíci. No a samozřejmě pak je tam ještě technologické zázemí naše milované Zlatky, matka s dcerou, který vlastně se starají o to, aby bylo z čeho péct a aby bylo všeho dostatek. Tak tenhle širší vlastně realizační tým, dle mého soudu, protože v tomhle já nejsem odborník, připravuje i ty jednotlivé úkoly. A pak se vedou diskuze samozřejmě o to, jak kolik času dát soutěžícím a podobně. A co se děje s tím, co soutěžící upečou? Něco se nakrojí a pak to tam zbyde? To je velice zajímavá otázka, možná vás překvapí, když vám na to odpovím lakonicky, ono se to sežere s prominutím, to prostě nic jiného se s tím dělat nedá. A za ty roky, co už děláme, vlastně tohle byla třetí řada, tak je vypracována taková poměrně přísně dodržovaná hierarchie. Kdo začíná? Kdo začíná, tak.